Vítejte u druhé epizody Hesoyam Dungeons, druhé série. Čau lidi. Sup. Jak se máte? Máme se krásně. Že jsme tady, už máme hezký počasí, už tady není úplně takový vedro. Tak si to jdeme určitě D&Dčku dneska. To je pravda, no. Chceme poděkovat všem lidem, kteří jsou na Hero Hero, protože díky vám jsme si mohli pořídit novou kameru, kterou pravděpodobně teďka používám špatně a jste rozmazaní. Kdyby náhodou, tak to není chyba té kamery a špatný koupě, ale chyba moje, protože s těmahle věcma moc neumím. Zatím. Každopádně, kdybyste chtěli celou epizodu bez reklam a vlastně rovnou celou nerozdělenou, tak běžte na naše Hero Hero. Je tam kromě D&Dčka i podcast, solo podcast, taky tam teďka přidáváme nový lore videa, takže pokud máte zájem, Hero Hero máme v popisku a je to vlastně jediný způsob, jak nás můžete podpořit. A pokud koukáte na YouTube, tak i tak děkujeme, je to super, že nás koukáte, vidíme furt, že vás to baví a to nám dělá radost a je to vlastně furt nějaká motivace pokračovat a kdyby vás to nebavilo, tak stejně hrajeme, akorát to není zaplá kamera teda. No, tak, hráli jste říkat něco nového se stalo ve vašich životech během těch 2 týdnů, já jsem měl covid. Začal jsem znova hrát Last of Us 2. Tentokrát už ji dojedu. Mně přijde, že si nemá vymýšlíš už umyslně ty hry na ty sessions vždycky. Ne? Prostě jsem, nevím no, měl jsem na to znal chuť, ale chtěl se dát od znova, protože jsem si to nepamatoval vůbec, jak jsem to já taky takové hra no. Já to tady strašně rád zmiňuji, protože já vždycky hraju třeba lolko nebo něco, to tady vlastně nemůžu říct. To můžeš, tak já jsem si hraju většina... lolko a teď jsem začal hrát Apexy. Já si myslím, že většina lidí to, co nás sleduje, tak hraje lolko nebo takhle. Tyhle ty hry jsou nejhranější, že jo. Já jsem začal hrát Disco Elysium, dávám druhý round Balduru a teď jsem si znova stáhnul Pathfindery, což je vlastně něco jako D&D, akorát je to podle 3,5 edice pravidel. A dneska jsem hrál 2 hodiny s ChatGPT Dungeons & Dragons, takže doporučuju, pokud nemáte kamarády, tak si zahrajte tohle. Já mám jenom tyhle kamarády, kdybych je neměl, tak bych hrál taky na ChatGPT. Takže jo, omlouvám se za můj chrapot, kdyby náhodou, ale pokusím se ze sebe vydat maximum. Družino, vítejte v další epizodě Hesoyam Dungeons. Můžeme začít. Vy jste skončili v čarovném lese, kde mluvili zvířata. Skončili jste v chatě a aby shrnul události, které se děly vlastně v minulý epizodě, tak Hordur získal zpátky svůj zbroj, hledal ji několik hodin, už myslel, že ji nenajde a konečně ji má, zjistil, že byla vylepšená, ale za jakou cenu? Nedopatřením zemřelo stvoření, který ji právě vylepšilo a náš Hordur se tohoto souboje neúčastnil, protože letěl vzduchem do jezera. Moradin bude nasraný. Každopádně Hordur ukázal hlavu té mrtvoly, která dopadla do toho jezera, takže možná to aspoň trošku vynahradil Moradinovi. Potom se Hordur ztratil v čarovném lese, kde mluví zvířata, kde mluví vlastně úplně všechno, stromy a tak dále a zbytek družiny, Criss a Narcelia, narazili vlastně na takovou barikádu, která jim zamezila jít do laderu, tudíž museli hledat jiný vstup na tu cestu, kam potřebují jít. Ale žádný nebyl. Tak Narcelia zapískala svojí píšťalkou, která je trošku zvláštní, protože jediný, kdo jí slyšel, byl Hordur. A takhle vlastně svého přítele znovu našli. Ocitli se v takové lesní kolonii, kterou má pod palcem místní druid Kozák. A tam sledovali film, nebo divadlo, který hráli zvířata. Potom si trošku šlehli, protože Criss hodil něco do čaje. Stalo se něco, o čem nemluvíme a teď ležej v chatě a spěj. Takže, Narcelio, ty spíš, všichni spíte a slyšíš zvuky války, slyšíš drncání mečů, slyšíš magické exploze a tvůj zrak je jakoby zamlžený. Nevíš úplně, co se děje, vůbec to nechápeš. Pak se ti obraz znovu zamlží ještě víc a ty se objevuješ na jiném místě a slyšíš scénání. Podíváš se na svoje ruce a vidíš krev. Co budeš dělat? Že jsem si to vzala? To je sen? Mohl by to být sen? Když se podíváš dopředu, vidíš před sebou sama sebe. Vidím samu sebe. Sama sebe. V nějakém odraze. Jenom vidíš sama sebe. A ta krev na těch rukách, to je jakoby moje krev? Ta krev na tvých rukách v tom odraze není. Ta krev v tom odraze je na hrdle. Mhm. V tu chvíli se ti znova zamlží obraz a ty vidíš sténající temnou draku, která ti je podobná, velmi podobná. A probouzíš se. Tak to byl jen sen. Ale ten obličej znám. Já už jsem ho hodně dlouho neviděla. Zamyslím se a cítím se najednou jako úplně v depresích v podstatě. Mhm. A zbudím ostatní. Dávejte. Co je? Dobré ráno, kolik máme hodin? Už je dost hodin, už bychom měli začít s naším dnem. Jak se vám spalo? Jak jste vyspalí všichni? V pohodě. Dobrý. Normálně. To práš nějaká unavená. Já jsem taky zvláštní sen. Zvláštní sen? Mhm. Co se ti zdálo? Mám takový tušení, se mi zdálo o mý sestře. Ty máš kterou sestru? Jsem hodně dlouho neviděla. Od kdy máš sestru? Narodila se ve stejnou chvíli jako já. Takže máš dvojče? Ano. Dvojče sestru. A kde ji máš? Když takhle. Jo. Počkej, potřebuji k tomu snídani, nebo ne? Já jsem ji měla, ale už ji nemám. Je to taková temná historie. Mm-hmm. Nerada o ní mluvím. Já si to poslechnu. Marcelo, když se podíváš na svoje ruce, vidíš krev. Vidíte to taky? Vidíme to? Co? 5 prstů? Schovám ruce za zády. Nechám si to pro sebe. To je nějaká hra? Proč máš ruce za zádama? Marcelo, když se koukáš na svý přátelé, tak jakoby před tebou blikali tváře sama sebe. Vidíš, jak Criss, který před tebou stojí, se rychle jakoby promění na tebe a pak se změní zpátky. Když si vlastně vždycky otřeš oči, taky vidíš její původní formě. Jsem tě, nedal si mi náhodou další čaj? Nehodil jsem ti nic do pití. Jsi si jistý? Jsem si jistý. Mám ti věřit? Nehodil mi nic do pití? Já o tom nic nevím. No dobře. Hele, a jak jste se vy vyspali? Podle mě máš jenom hlad, hele. Asi jo. Asi jo. No já dobrý, já jsem měl krásný sen o sáňkování. Bylo to super, ale Karla se nebudem ptát, co se dělo. No, rozlídnu se po místnosti a chtěl bych se najíst. Je tam něco připraveného na stole? Když se koukáš po té místnosti, tak vidíš, že na stole je perfektně naporcovaná zelenina, kterou naporcovala vlastně Narcelia Světa. A vypadá chutně. No nic, tak já se jdu snídat. Naliju tam vodu z žbánu a začnu pomalu snídat tu zeleninu. Už teda nemám maso. Narcelo, vidíš, jak sama chroupeš zeleninu u stolu. Znova si otřeš oči a vidíš Crisse. To začíná být jako zlej sen docela. No. Doufám, že to přejde. Ale nebudu to nikomu říkat. Protože si budou myslet, že jsem blázen. Mm-hmm. Vy si všímáte... taky snídaní. Ty takhle jako mluvíš pro sebe, nebo? To si říkám. Okay. Ja. Vy si všímáte, když takhle koukáte po místnosti a kouknete se na Narceliu, tak vidíte vlastně, když teďka řekněme, že máš jako, nemáš na sobě zbroje, máš na sobě normální spací šat, tak vidíte, že na těle má spáleniny, které jsou na různých místech, jakoby prostě ospálený. Já jsem myslel, že jsi trochu imunní proti tomu slunci. Z ty spáleniny. Kdeže mám ty spáleniny? Na těle. A já jsem, jo, já jsem nahatá. Máš takovou košilku, vlastně celky, to si můžu popsat, dobrý. Ale nespíte ve zbrojích, že jo? Dobrý. Já jo. Já si před sebe hodím svůj hábit, svůj plášť. Čeho to máš? No, co mě takhle očumuješ? Tak já nevím. To je nezdvořilý. Ty na mě koukáš, jako by si viděla Tak ty si chodíš nahatej furt. Obludu. Ale... Komu to nevadí, koukni na mě. To mi připomíná, že máš ještě nějakou tu svoji dýku. Mám. Půjčíš mi? Na co? Potřebuju si oholit hlavu. A to chceš použít moji dýku? Tak já nemám. Dám mu tu úplně obyčejnou dýku, co mám, nedám mu tu svítící. Děkuji. Já si ji vezmu a jdu si sednout ven. Narcelia ti přidává docela obyčejnou dýku. Není úplně nějak zajímavá. Možná bude potřebovat naostřit. Bomba. Vylejzáš ven a vidíš, že les je poklidný. To divadlo, který tam vlastně je provizorně udělaný, tak je prázdný. Nevidíš žádný zvířata kolem sebe. Tak já rozjednu se tam nějaký jezero nebo nějaká řeka, nějaký rybník? Není. V tvým dohledu ne. Je to prostě takový suchý plácek. Nějaký, dobře, tak já se vrátím do místnosti a vezmu si ten džbán s vodou, jo, který tam byl. A vrátím se zpátky, sednu si tam na schody, vezmu si nějakou trávu s nějakýma kytkama do ruky, takhle to začnu mnout a zkusím to udělat nějakou pastu, kterou si můžu namatlat na paleci. Jakože chceš udělat lektvar? Ne lektvar, chci si udělat holící pěnu na hlavu. Proč ne? Hoď si 20 stěnkou. 18. 18, chtěl jsem říct k tomu, ale to jedno, to funguje. Nacházíš různé věci a ty víš, že máš u sebe vlastně předměty, které jsou dobrý k alchymii, máš takových moždíř, tady ty věci a dokážeš vytvořit záhadným způsobem a trochu magie, dá se říct takovou, ne pěnu, ale je to spíš taková pasta, vypadá to jak rozmačkaný avokádo. Takhle promenu, umyju si nejdřív hlavu, můžu to tam mazat, vytáhnu tu dýku a... Ty si můžeš sundat tu čepici? Takhle ty čepice. Pardon, já jsem nežívám čepici. A tady máte odpověď na to, proč je Criss furt plečatý. Máš inspiraci. Thank you. Ty, když se cítíš, jak po tou čepicí ti roste taková čupřina, už to začíná svědět. Přemýšlíš nad tím, jak to bude fungovat, jestli to tu čepici potom vyzvedne, nebo ti ty vlasy budou dovnitř. No, nechám si to pro sebe, ale udělám fakt jako dobrý kolečko, aby to tam nikde nešlo vidět. Okolo té čepice, že mi tam něco roste. Perfektně si ti to podařilo. No, umyju si ruce a jdu zpátky. Tak co? Jako novej, že? Jako novej. No hele, co to musíme najít? Nějakou šišku? No, než se vrhneme do plánování, půjdeme teda do toho, jo? Do... hledat ty ingredience. No tak nemáme úplně na výběr, jinak se to nedostaneme. No, si budu muset zavolat. Jo, hovor. No tak. Každodenní záležitost. To bude stát za to. No, tak se zatím mějte, já jdu ven. Vycházíš ven. O, mocný Moradine. Tut. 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 Volaný účastník hovor nepřijímá. Prosím, opakujte volání později. O, mocný Moradine. Tut. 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 Před tebou se otevře displej a vidíš tam člověka, trpaslíka, který ho neznáš. Kdo jsi? Kde je Moradin? Moradin, já jsem tady na záskok teďka. Moradin má hrozný hangover, tak jsme prostě vymysleli takovou alternativu, že ho dneska zaskočím, no. Záskok? Moradin může mít jen tak záskok? Tak ono to není zase taková práce posílat ty kouzla, to je normální transfer. Takže jsi vybral dneska? Jo, mám vybráno svých 6 kouzel. Tak já ti to pošlu, počkej. Vytáhne takový kladivko a udělá. Cítíš, jak se nabil energií, hlavně jak tvůj svitek je nabitý energií. Tak se měj. Díky, tak pozdravím Moradina, že ho uvidíš. Jasně. Čau. Tut. Položím svitek a jdu zpátky spokojený dovnitř. Vidíte Hordura, jak si spokojeně vchází do chaty. Když by to tak šlo každý ráno. To dopadlo nějak dobře. Jo, byla to rychlovka, mám to pod kontrolou. No, tak super, co ti řekl pěknýho? Že má ze mě radost. Jo? A z čeho konkrétně? Nevím. To mi nechtěl říct. Z té nový zbroje, víš? Jo. Aha. Z té +1 zbroje? Jo, z té +1. No super. Tak co, vrhneme se na to? Jdeme na ty ingredience? Mm. No, takže co to všechno bylo? Máme tady... Sněžný čtyřlístek. Mm. Počkat, a víte někdo, kam máme jít? No, máme tady mít toho jelena srnce. Ten bude zaparkovaný asi před. Tak jdeme najít jelena, ne? Asi, ne, nejdem se nasnídat? Já jsem teď už zasnídal. Jsme jedli už. A tady je tam něco k snídani? No, jenom ta víš, jak tam jsou hodně jako už použitý zbytky toho jídla, že ti tak... toho moc nenechali. No tak díky, že jste mi něco nechali, no. Hele, kdo dřív přijde, ten říba? Já si tam zkusím najít něco ještě k snídani. Nacházíš tam napůl okousanou hrušku, tak jako takový ty špičky nebo okraje okurek. Většinou takový ty části, které už se moc nejedějí. Hele, ber, co je? A tam asi není nikde nic, kde bych si mohl najíst, veď? Takhle. Něco bys zase našel po cestě. Ty nic nemáš? Že už ne. Třeba najdeš nějaký bobulky. No tady bych se bál cokoliv jíst. Nechce si jíst nějaký bobulky. Hoď no, si... Dám si tam tu zeleninu, ty zbytky, no. Hele, hoď si na investigation. Hodíme jeden zbytečný hod. 9. Dej si zbytky. Snažíš se najít něco, co by bylo vlastně atraktivnější než ty zbytky a špičky toho jídla, co ti tam nechali tví přátelé. A jediné, co nacházíš, jsou právě ty části, které jsou okousaný, oslentaný a tak dále. Ale jo, tak byl dobrý rozhovor dneska pro kouzla, tak aspoň tohle spolknu. No. Vidíte Hordura, jak hodně nerad jí ty zbytky. Co budete dělat dál? No moc ti to nešmakuje. Tak co se dá dělat, když ty mi nic nenechali? Jdem najít toho srnce jelena, nevím, teď jdem. Jo, prostě Narcelo, tady máš ještě tu rýku, abych si ji nenechal. Děkuju. To bylo takhle můj otřu o kalhoty. Nechtěla říct o tričko, ale tričko nemám. Vidíš, jak máš na těch palačinkových kalhotech, který se na ně podíváš, jsou stejně crazy jako dřív. Takže na nich kus nějakýho, co vypadá jak avokádo. To tomu přidá ten šmrnc. To máš na pozdějiš. No jasný. Já to už do řádu, vycházím ven. Hledám srnce. Nevíte, byl to jelen, co se jmenoval srnec, nebo je to srnec, co se jmenuje jelen? Já si myslím, že on má víc těch pseudonymů. OK. A ty je teda co? Jelen nebo srnec? No je to jelen, ne? Jo? OK, já jsem se nebyl jistý. Pseudonymů, říkal jsem to správně. Asi jo. Tak dobrý. Vidíte, jak ostrom je tam opřený Karl. A fajčí si tam dýmku. Hej, Karle. Zacházím zpátky dovnitř. Jo. Jak je? No, dobrý, jako včera. OK. Nevíš, kde je srnec? Jo, říkal, ať ho zbudím, až vylezete. Tak já pro něj skočím, jo? Skoč pro něj, díky. Dobře. Já tak koukám spoza okna, až odejde. Vidíš, jak se změní v kuličku a kutálí se pryč. To je frajer. Tak já vycházím ven. Vycházíš ven. A chvilku potrvá, než se vrátí. A pak vidíte, že přichází srnec, který je vlastně jelen. Okay. Přijde za váma a říká, no, spí se tady hrozně, když tady furt svítí. Vlastně vám říkal kolega, že tady ten čas vychází úplně jinak, že? No, takže, vy byste chtěli teda jít za hranice našeho lesa? Už to tak. No. Jelikož mám strach a jsem trošku uražený, že jsem tady něco jako nějaký průvodce, když Hordure si velmi milý muž, který má pochopení pro umění, tak sebou vezmu někoho. Karle, půjdeš se mnou? Karl vyskočí jelenovi na záda. Jako by si ho osedlal. To je jasný. Pojedem. Hele, dávejte si tam bacha, jo? Ta krajina je jiná, než se zdá. A taky vás může lehce podělat. Zdejší lesy jsou nevyzpytatelní. Tady to je teda pod kontrolou, jako díky právě Kozákovi máme takovýhle dobrý čilec teďka, protože si můžeme mezi sebou povídat. Já normálně nerozumím, co říká tady jelen, že jo. Normálně si nerozumíme, jako být ježek. Viděli jste někdy víc jak jednoho ježka? Samozřejmě, vždycky potkáte jednoho ježka, takže bylo hrozný, jo. Teď se můžu povídat se stromama, že jo? Jasný. Ale tam dál už kozák jako nemá své schopnosti, takže bacha na to, co tam potkáte. Je si tam hromada neštěstí, každému se ten les může zjevit úplně jinak. Takže bacha na to. Vyrážíme? Můžeme jít. Jste připraveni, máte všechno, co potřebujete? No, budu potřebovat tričko? No, takhle. Ne. O tvém odhalování. Už jsem přemýšlel tolikrát, ale nebudu tě soudit. Každopádně. Divím se, že ti není zima. Ty máš pocit, že na to, že je jako fakt velká zima, že vlastně je třeba pár stupňů nad nulou, tak vlastně jako tu zimu tolik nepociťuješ. Od té doby, co jsi volal s Pelorem, jakoby ti přišlo, že je prostě venku normálně 20, 25. Ale normálně se říká, že tě zahřívá láska. Já lásku teda necítím, a tak se podívám na, Karla. Ale podle mě... já nevím, prostě asi jsem imunní, to je to, jak jsem se otužoval asi. Hele, já nevím, což na mě takhle koukáš, jo. My jsme si akorát navzájem masírovali záda. Ty jsi po mně chtěl, abych ti přijel po zádech svojí kuličkou, když se udělám do kuličky. Tak jsem ti namasíroval a podrbal záda a pak jsem chtěl, aby si ty mě podrbal záda. Měl si hezky teplé ruce, protože jsi tam vyčaroval nějaký ohýnky, bylo to příjemný, proto jsem na tebe takhle mrknul, ale zase si nedává žádný plány naděje, nebylo nic víc. Já jsem ti masíroval záda? Jo. Nemáš tam ty bodliny? No mám, ale tak jako tebe to nebylo, jsi byl nějaký mimo. A zase jako já je dokážu vyčilit ty bodliny, vidíte jak udělá. A ty bodliny udělají. To zase udělá. Vidíš, klidně si můžu vyžehlit svý bodliny, abych jim měl rovný. Nice. Jedem? Jedem. Můžeme. Tak jo. Srnče, jeď. Snaží se ho plesnout po zadku a on. No to si děláš srandu, já nejsem tvůj kůň a schodí ho na zem. Hezky pojď po svých nebo se kutálej na těch tvých debilních osnech. Jdeme, bando. A vede. Tak, teďka chvilku půjdete. My jsme strašná banda, ty vole. My jsme úplně pro smích, jako podívejte se na nás. Tady jdeme s nějakým Milanem. No. A s Ježkem. A s trpaslíkem. A tady moc lidí nepotkáme, jako běž, no. To Bůh ví, kam nás vůbec táhne. Jako. No prosím, co ta tvoje sestra? Jsi to nějak nedořekla? Jak jsi jako někdo ztratila, nebo? Dá se to tak říct? Jako doma si ji nechala? No. Počkej, takže tebe vyhodili a ji nechali doma? Mě nikdo nevyhodil. Já jsem myslel, že tebe vyhodili z toho posvětí. Ne, já jsem odešla dobrovolně. No. Řekneš nám teda k tomu něco, nebo? Řekněme, že... Moje sestra už není mezi námi. A už ani nebude. Tak upřímnou soustrast. To mě mrzí. To jsem mluvám. Nechtěl jsem narazit na takové téma. Pořád mě to jako nevadí. Netíží mě to nějak. Jenom mě štve, že ten kozák má furt můj přívěšek. To je jediný, co mě teď štve. A jo. Tak o to se postaráme. A jsem popálená, kvůli tomu, že svítilo to sluníčko přes noc? Jo, víš, že to jsou takový skvrny, které se ti vlastně zjevují na těle po tom celkovém jako chození na povrchu. Není to nic, co bylo čerstvýho, ale víš, že to máš nějakou dobu. A jenom jak se teďka odhalila, protože jste vlastně byli uvnitř a nespali jste jakoby venku, tak teď si toho jako všimli. Ale je to něco, co máš jako na sobě, jako nějak známku toho, že chodíš jako drahu venku. Takže já jsem o tom věděla, že to tam mám. Zároveň ti přijde, že už to nepálí jako dřív prostě. Dobře. A trošku nahlas těch majků, jo? Jinak super. Takže, no, já se tak provinile koukám dolů a šoupám nohy skrz trávu. To jsem asi narazil úplně na ne tak dobré téma. Řekněme, že moje sestra se měla líp než já a nemohla jsem jí to odpustit. Líp než ty? Však jste byli dvojčata, tak vás museli... No, ale nežili jsme spolu. To nechápu. Když já jsem nežila mezi draugy. Proč nežila mezi draugy? Já jsem vyrůstala mezi duergáry. Mezi čím? Mezi duergáry. To jsou jako... Temný trpaslík. Tak to jste skoro bráchové. Aha, a umíš trpaslík. Hordure, ty máš teďka mráz po zádech, protože víš, že duergaři jsou něco jako vaši takový temný bratři. Jsou vlastně uměle vytvořený, jsou to zmutovaný trpaslíci, který vytvořili mindfláři. A ty víš, že existuje jenom málo stvoření, které jsou zlí jako drauhové, a to jsou duergaři. A mám jako hustinu po zádech, protože mi to teda vadí, nebo? Je to nepříjemný, protože to je něco, o čem se ve vaší jakoby historii nemluví. No, to snad ne. Máš s tím problém? Znáš mě už snad docela dlouho, ne? Jo, ale nevěděl jsem, že se s tebou táhne taková minulost. Počkejte, bando, já to asi nechápu. Jste feláci, ne? Trpaslík, trpaslíkovi, kvous, kvousovi. Tohle není úplně trpaslík, trpaslíkovi, to nejsou úplně normální trpaslíci. Co to je? Jako já tady mám křídla, ale... Zeptej odborkyni. No tak... Poslouchám. Počkej, takže tvoje ségra se narodila jako normální drau a ty se narodila jako nějaký trpaslík. Takhle to chápu. Jako já nemám úplně velkou inteligenci, tak bych to možná potřeboval vysvětlit. Karlo vedle tebe řekne, co to kurva meleš? Jak se jako mohla narodit jako trpaslík? Já nevím, Moradin, že nějaký trpaslík. No tak jako, tak asi se to pochopil z toho, že se nenarodila jako trpaslík, ne? Se podívej, jak je velká, to je tvůj bro. No a pak mi tady říkáš, že trpaslík. Připadám tě jako trpaslík. No ne, ale ty si říkal, že jsi nějaký trpaslík. Já jsem neřekla, že jsem trpaslík, ale že jsem vyrůstala mezi trpaslíky. Se asi nebudu řeknu to ptát. Takhle. Jak jsi dostala mezi trpaslíky? Když jsem se narodila, já a moje sestra, tak zuřila válka. A moje matka porodila během té války. S mojí sestru tu zachránila, ta jí zůstala, ale mě unesli právě duergárové. Hmm. No vidíš, unesli tě, to říkám, že nejsou normální. Tak okay. Proto. Ona vyrůstala normálně jako drau, uctívaná. Já ne? Neříkej, a nemůžu to teda ty trpaslíci, když tě unesli? Ještě jednou? Nemůžu to teda ty trpaslíci, když tě unesli? Temní trpaslíci? Vidíš, já to říkám, že nejsou dobrý. Přesně proto o tom nerada mluvím. Hmm. Počkej, a ta sestra umřela jak? Mojí rukou. Narcelo, podíváš se na svý ruce a vidíš krev po celý rukou a máš flashback na to, jak tvoje čepel proniká jejím hrdlem. Zpátky vrátila ti zase. Proč se furt koukáš na ty ruce? Či když jsi zabila svoji sestru? Já bych z toho nedělala moc velkou vědu. Jak ti máme teďka věřit? Zasloužila si to. Já, jak jsem to slyšel, tak se tak provinile koukám dolů a nic neříkám. Počká, takže ty jsi vyrůstala mezi temnýma trpaslíkama a já se mám teďka cítit bezpečně po tom, co jsi zabila ještě vlastní sestru? Tak snad jsme si pomohli už několikrát, ne? To už nemusíš věřit po tolika. No nevím, no. Jako párkrát jsem měl celkem na mále, nebudu kecat. Ale ne, mojí vinou, ne? No asi, no nevím, ale... Jsem nevěděl, no, jestli to s tebou takhle táhne tohleto, to kdybych věděl dřív, že? Já zkusím jak na sílu změnit téma a strčím tak do srnce. A kam teda vůbec jdeme? Ještě než to uděláš, tak jenom chci říct, Hordure, ty si takhle jen tak říkáš, že nevíš, co je horší, jestli to, že je drau, nebo to, že je drau vychovaný duergarama. To teda nevím, no. A ty strčíš do toho srnce? Jo. Kam teda vůbec jdeme? Jsi natvrdlej? Teď jsem říkal, že k tomu lesu tam. K tomu ne našemu lesu. No každopádně. Už jsme blízko. Děkuji za obohacení konverzace touto depresivním příběhem. Divím se, že mi zůstaly rohy. A hlavně hlava na krku. A vidíš, jak jenom zrychlí a jde trošku dopředu. No, dobře. Vy přicházíte, to je moje signature, ty vole věta, vy přicházíte, tam něčeho hromada. Vy jdete, pomalu se před váma jakoby zuberozuje ten les, vidíte, jak se všechno mění, jak se krajina mění a jak vlastně lesy se mění na takový krystaly, všechno začíná zářit, stromy se mění na krystaly, všechno začíná zářit, vlastně tam, kde bylo předtím sluneční světlo, je teďka taková jakási jakoby tma. A celý ten les je takový jakoby neonovej, svítí, vypadá hodně magicky. Hm? Tady už to vypadá trošku líp. Co to je? Co to je za lesy zas? Už jsem dlouho neviděl normální les. Vidíte, jak místo mechu je vlastně krystalový kamení, vidíte, jak stromy začínají vlastně tam být takový zřídka. Všechno se mění na právě krystaly, má to takovou jakoby celou dobu jako sněžnou tématiku a je to něco, co jste nikdy neviděli. Působí to na vás hrozně magicky. A působí to jako depresivně, nebo... Protože magický les. A záleží asi na tom, jako, jak ty to jako vnímáš, viď? Někoho můžou i pozitivní věci hodit do deprese. Tohle to spíš vypadá jako magicky a tak jako prastaře. Tady se dá furt bavit s těma stromama, zeptám se Karla. Karl už nemluví. Ani Srnec nemluví. Tak to je, no, tak na moji otázku. No, hele. Jsme v tom sami. To je bomba, takže asi bude muset jít furt za nima, co? Co jiného nám zbývá? Srnec se zastaví. Tak, to jsme skončili. Karl se taky zastaví a koukají na vás. Já vkročím do lesa a řeknu halo. Nic neslyšíš. Škoda, předtím to fungovalo. No, jsme se jich možná měli na nějaký detaily zeptat ještě předtím, než jsme sem vkročili. To by bylo fajn. Tak já se podívám na Karla, udělám. Když se podíváte na Kryse, tak mám to připadá hrozně hloupý, protože Karl najednou nevypadá jako ten chodící chodící ježek, ale vypadá jako normální ježek, který jenom stojí a kouká. Tak ho čapni. Ne. Odnesu, to bude rychlejší. Tak ho vem. Já se pokusím vzít Karla do ruky. Bereš si Karla do ruky, on takhle kouká, ale vůbec nemá žádnou mimiku v obliči. A jdu s ním kousek zpátky k tomu lesu magickému. Jdeš. Zpátky ještě? Jdeš. A z ničeho nic slyší. Můžeš mě pustit, ty idioty! Proč mě držíš takhle? To není možný. Tak protože jsi nemluvil. No, položím ho na zem opatrně. Kopne ti do nohy. Necítíš to, ale kopne tě. Nešťahej na mě takhle. Každý má svůj důstojnost, respektuj mě trošku. Však ty jsi malý, ty bys to měl chápat, jak to je. Karle, v klidu. Však ty bys sem nedošel ani jinak. Docela, jak máme najít ty ingredience, prosím tě? A to si myslíte, že já jsem nějaká vaše GPS, nebo co? Vypadám jako trpaslík, že mám taky vymoženosti, nevím, na co jsi zvyklý. A vy jako už nejste očarovaný, když vylezete z tohohle lesa? Já nevím, já jsem na to nemluvil, ty jsi mě neslyšel. Ne, vy jste se nehybali. Proto jsme tě jak nehybali? Prostě jste stáli a nemluvili. Když se podíváš zpětně na srdce, tak vidíš, že se hýbe, ale že se hýbe jako jelenovitě. Nehybej se čarovně. Ne, teda nehýbe on. To nevím, ale každopádně my jsme s Kozákem se domluvili, že půjdeme jenom sem. Takže já ti držím hodně štěstí, hoď palce a přeju ti hodně štěstí. A vy nemáte žádný bližší info? Ne, to by to nebyla pak zkouška, ne? No to jo, ale já si myslel, že aspoň jako nás nějak navedete směrem, nebo jako víš co. To ne, teď to je na vás. OK, no, tak díky. Čau. Tak čau, co se Srdcem? Já mu řeknu, Srdče! Elan se podívá a jde. Tak díky za doprovod, no. Vrátím se za nima. Si je. A jde pryč. Tak to ti řekl? Odteď je to na nás. Jejich úkol byl je do nás dovíst jenom sem. OK, tak. Všechno je tady křišťálový, nevím, jak chcem najít třeba křišťálovou šišku, ale... No, podívám se na strom vedle mě, tam nevidím náhodou nějakou šišku. To snad může být jakákoliv šiška, že jo, tady. Vlastně, když se podíváš, tak... Tam ty stromy jako moc nejsou. Když vidíš ty stromy, tak to jsou stromy, které jsi v životě neviděl a nemají na sebe šišky. Já bych prostě šel dál po cestě. A musí to být jako šiška vyloženě? No. Nemůže to být nějaká hroudička? Má to být šiška, jako říká šiška. Tak kdybys místo předala papriku. Kapeš, jako funguje to, ale nebude to ono. Co tam máme dál? Zářivá voda, tak to asi musíme najít nějaký potůček. No, chceme jít teda cestou? Já bych šel po cestě, prostě hledejte na zemi třeba 4 lístky, po stromech šišky. No to asi ale nebude takhle jednoduchý. No, jako ne, no. A budeme si nějak značit cestu? Měli bychom. A máme čím? No to nemáme úplně. V tomhle byl dobrý Arendal. No, tak se zamyslím. Co by udělal Arendal? Ten to údajně prošel. Narcelo, ty cítíš vibrace na svém těle, kdyby se někdo dotýkal. A slyšíš. Slyšíš to jenom ty. Koukám kolem sebe. No co ten Arendal? Chytej. To mohlo být tak dobrý. Má tam dojít? Do prdele. Tak to je konec. Jsem měl dát nějaký kamínek do toho. Jo, já budu dával kamínky do toho, ty jo. To jste neviděli, to se stříhne. Doufám, že to budeme vidět i jak jsme to viděli my. To byl konec. Co vy dva děláte? Vidíte Narceliu, která jak kdyby nevnímala okolní svět? Co ty zase vidíš, prosím tě? No každopádně, mě jediný co napadá, takže můžeme jako nějak díkou do něčeho si udělat, nevím, značku. No já bych to nedělal, oni nám říkali, že ty stromy a všechno prostě cítí, já bych to určitě nic, do něčeho bych nerýpal. Tak já nemám nic u sebe jiného, čím bych mohl značit cestu, já nevím co ty. No taky ne, no, ale určitě bych prostě do ničeho nerýpal, to však nám to říkali, že prostě všechno žije, nesmíme tomu ubližovat. Jo, jako můžeme tady třeba, no taky bych nebral kameny, co když mají rodinu. Můžu tady nechávat svíčky. Jaký kameny, že mají rodinu, jo? Tak každý kamen mluví, že jo? Ale tady nemluví žádný kámen. Ale tak... To nikdy nevíš. Tady ho neslyšíš, tady ti to může být úplně jedno, jestli bereš nějaký kámen. Hej, klid. Klid. Ty vole. Kolik máš ty svíček? Já mám taky nějaký. 10. No... Hele, tak tady polož jednu tu svíčku. Já mám 5. Pak uvidíme asi časem, no. Tak vytáhnu si z batu svíčky a pokládám jednu svíčku na zem. Prostě obyčejnou svíčku nezapaluji, jenom ji pokládám na zem. Položil si svíčku a jak kdyby tebou projel mráz. Co je? No, nevím, nějak se tady ochladilo. No, co, dobře. Tak jdeme? Jdeme dál. To si můžem, no. Tak jo, narovnám si trochu čepici a jdu. Vyrážím a jdu pomalejším tempem a furt se rozlížím. Rozlížíš se a nikdy v životě si neviděl nic tak magického, zvláštního, vypadá to jak úplná anomálie. Přijde ti, jak kdyby ten les se měnil před očima. Jak kdyby, pokaždé, když se otočíš, tak jak kdyby tam stálo něco jiného. Přijete se hrozně zmatený. Když zabočíte, tak máte pocit, že jste se ztratili. Zkusím se dotknout stromu, který je vedle mě, jednou rukou. Když se dotýkáš těch stromů, kterých tam je míň a míň, tak necítíš nic zvláštního. Přijde mi ten strom normální? Přijde ti vzhledově úplně jináčí, nikdy jsi nic takového neviděl, ale když jako na něj jako koukáš, tak ti nepřijde jakoby nějak, že by byl magický nebo tak, jenom prostě ti přijde, že to je něco, co nikdy neroste, nikdy jsi nic takového neviděl. Viděl jste někdo nějaký takovýhle stromy? Ne, neviděl. Nikdy. Jsou nějaký divný. No. Hlavně nesmíme zapomenout, že se tady mění čas v tom lese, to nám taky říkal. No, ale stejně musíme jít dál tedy. Já bych prostě pokračoval, no já nevím. Prostě šel se na strom. Jdeme dál. Jdeme dál. A teď se pomalu dostáváte do míst, kde už stromy vůbec nejsou. A vidíte, jak se krajina mění na louky plný jetele. Vidíte louky plný jetele a ty louky jsou takový, že ten jetel je někdy velký, někdy fakt malinký, někdy velký, ale všude máte jetel. Tak jo. Škoda, že nepotřebujeme jetel, co? No, to by nebylo, že to bylo jednodušší. A my jdeme nějakou cestičkou, která tam je? Jetel je, by the way, to, z čeho jsou ty 4 lístky, jako potom, jo? To je... Aha. Takže my jdeme hledat 4 lístek. Jo, potřebujeme 4 lístek sněžný. No tak to je crazy. Najdi sněžný jetel. No tak jdeme teda hledat, ale... No počkej, pokládám svíčku. Ale, možná, počkej. Když v tamté oblasti byly křišťály, tak možná tam jsme měli najít někde tu šišku. No, tak to se jsou jetely. A ono to není zase takový, že by to jako byla prostě jedna lokace odlišná od té druhé, ono to tak splývá dohromady. Když se podíváte na jednu stranu, vidíte křišťál, na druhé straně vidíte jetelovitý louky a takhle, je to prostě hrozně takový jako bludiště. Tak já se rozběhnu trochu do té louky, třeba 5 metrů od těch kamarádů, a že jsem takhle prohraboval v tom jeteli a hledám 4 lístek. Hledáš 4 lístek? Hoď si. Já jsme se mohli aspoň třeba zeptat, jak to vypadá sněžný 4 lístek. 18. A hledáš tam střílísky, našel si jich poměrně dost? Hele, to asi nebude tak těžké, mám tady 4 lístky. No jsou to normální 4 lístky nebo sněžný 4 lístky? Připadají mi jako úplně normální 4 lístky. No. To musíme najít nějaký speciální jetel, nějaký sněžný. Tak já jdu taky zkusit hledat sněžný. Ale, asi budeme trochu u sebe, ne? Vás se tady nestratili, ty jsi přece jenom trochu malej, tak a tady jsou docela vysoký ty jetely. Jako víš co? Já k Hordurovi. Zamávám s ním oštěpem. Ty Hordure, jak jdeš, tak vidíš osobu. Chrissy? No, co? Nic tak. Nevidíš. Nic nevidím? Už ne. Kristiano se zhaslo? Ne, jako, že je to má. Ale... Já myslím, že jsem oslep, kámo. Se zaslo, vole. Krysi, ty se podíváš na Hordu a Hordu má zavřený oči. A říká, ono se zaslo? Musíš otevřít oči. Oh. Žádná osoba tam nestojí. A on je na jiné straně, jakoby, jo? Poznám, že to nebyl on. On jakoby, no, víš, že to nebyl on. Okay. Viděl jsi tam toho typka? Týpka? No, nebo typku, myslím, že to byl týpek. Kde jsi viděl týpka? No nevím, tamhle. Podívám se tam. Viděl jsem tam osobu. A tam nic nevidím. A přichytím si trošku štít, tak jako obraně. Cítíš, jak ti ten štít brní? Ty jsi nějaký nervózní, ty vole. Brní mě štít. To jsem ještě nedostal. Štít mi brní. Dávej bacha na strážce. Co na mě tak koukáš? Já ti nevěřím, hej. Dávej bacha na strážce. Slyšel jsi to? Slyšíte to? Hej, vy tady všichni něco taky slyšíte. No? Co slyšíte pro boha? Já nevím, slyšel jsem dávej bacha na strážce. Vy pomalu výdech, nádech, jsme tady v kouzelném lese. Jo. Něco tady s váma asi zřejmě hraje. Já jsem zatím v klidu, nic nevidím. Nevidíte nějaký strážce? Nevidím žádný strážce. Hele. Strážce? Jaký strážce? Já nevím, slyšel jsem dávej bacha na strážce. Ale nemyslím si, že jsme tady sami. Proč si to myslíš? Ty jsi to slyšel, já to slyšela, to nebude jen slyšela? Tak. Co ty jsi slyšela? Taky ten hlas. A co tobě říkal? Když slyšíš. Teď něco slyším. Slyšíte brekot? Neslyším. Já to zmateně rozlížím. Nevidíš nic. Já slyším brekot. Já jsem slyšel nějaký typka. Co ty jsi slyšela, Narcelia? Někdo si tady s náma zahrává. Co jsi slyšela, Narcelia? Já už jsem to zapomněla. Tak ty kecáš. Ty kecáš, co jsi slyšela? Tak to ti nežeru. Narcelia, co jsi slyšela? No vážně. Když tady něco šeptá do ucha, tak to nezapomeneš. Cítíš, Hordure, jak ti jakoby ten štít táhne směrem. Co děláš? Co děláš? Táhne mě můj štít, tak něco mi chce ukázat. No tak jdeme za štítem. Budeme tomu věřit? No, vidíte Hordu, jak mizí ve obrovský louce jetele. Kdy ty jetelový lesty mají třeba 3 metry. Zvětšují se, zvětšují se. Já bych tam nechodila. Já tam nechci jít. Ale nechci poušet svůj štít. Začnu se tahat s tím štítem. Slyšíš jenom. Já jsem to nechtěl udělat. Prosím, já tady nechci být sám. Já chytnu za ruku a přitáhnu k sobě. Cítíš, jak kdyby ten štít táhnul hrozně silně. Horduje, jak se tě táhne z jedné strany Criss, z druhé strany tě táhne štít, tak se ti srovnají záda. Oh. A štít přestane táhnout. Přestane táhnout? Mhm. Srovnal mi to záda, to za prvý. A zase jsem slyšel někoho. A co říkal? Že to nechtěl udělat. Já jsem slyšel brekot. Ty jsi slyšel, že to nechci udělat, což slyšela Narcelia. Já takhle vezmu oštěp a namířím ho na ní. A já trochu ustoupím. Narcelia, co jsi slyšela? Já jsem to opravdu zapomněla. Když si slyšíš v uších, nesleduj mě. Ohlídnu se. Co je? Já jsem zase slyšel něco v hlavě. Nejdem radši hledat ty šišky, co tam byly předtím. A ty jsi zapomněla, co ti ten hlas říkal? Mhm. Tak jak zněl ten hlas? Byl dívčí, chlapecký? Ne, byl mužský. Mužský? Mhm, takový temnej. A kde jsi ho slyšela? Když jsme sem vešli. Tak se vrátíme potom na to místo. No, proč jsi nám nic neřekla? Hordu, já bych chtěl, aby jsi hodil strength saving throw. Proč se saving throw? 7. Jak řekne Hordur, jak jsi jí vlastně podal tu otázku, proč jim nic neřekla, tak z ničeho nic. Ty obrovský jetele. A Hordur úplně zmizí v té louce. Já se ohlídnu, že do prdele. Já mu říkám, tam nechodí. Narcelio, co budem dělat, ho nepřemýšlej. Ono ho to jako přikrylo nějak? Ne, ono ho to vsáklo jak vysavač. Dobrý, já chytnu Narcelu za ruku a probíhám tím metelem. Narcelo, cítíš sílu nemocilného čaroděje, jak tě táhne směrem do těch jetelů. Probíháte a Hordure, Hordure! Dostáváš do tváře těma listama těch jetelů, jak kdyby to bylo trní. OK, zapaluju si jednou ruku jako fireball a dám ji takhle před sebe a běžím. Jakmile to uděláš, tak ty vlastně jetelovitý stromy, kterým tak můžeme nazvat, tak udělají jako a otvírají ti cestu. OK, běžím a hledám Hordura. Hordure, Hordure! Hordure, ty cítíš jenom... Slyším ten hlas a křičí? Slyšíš to, ale jak kdyby se to ozývalo ze všech možných stran. Tak já běžím furt rovně. Hordure, ty ses objevil v takový, jakoby, takovým vysekavaným plácku. Vidíš před sebou zářivej, tak scéna z Harryho Pottera, tyhle, zářivej čtyřlístek. A nevidím nikde nikoho kolem sebe. Já nechci tohle rozhodovat. Já se pomalýma kručkama držím, mám svůj štít? Mám, ne? Držím si svůj štít a pomalýma kručkama se přibližuju s oštěpem k tomu čtyřlístku. Nežaj na to. Vysaje ti to pryč. Bývej se jinde. Rozlížím se kolem sebe, co vidím? Vidíš všude jenom jetel. My se vracíme k vám, vy běžíte sprintem a po Hordurovi ani stopa. Tak asi tak... Jste jak zkusím zase zapískat. Hordure, ty to slyšíš? Narcelio? Chrissy? Jste to vy? Slyšíme to? Ne, ty slyšíš jenom to pískání, ale vy neslyšíte odpověď. Já to něco to pískání? On to neslyší? Ne. Ne, počkej, já to vyzkouším. Vystřelím fireball do vzduchu. Vidíš, jak jakoby ty jetele se schovají. A najednou je tam úplně stoprocentní tma, jak kdyby ty jetele schovaly kompletně i měsíční záři. Ty Horde, vidíš, koukáš nahoru a vidíš, jak se jenom tvoří obrovská jetelovitá střecha. Stoprocentní tma. Úplný ticho. Já si zapálím jednu svíčku. Hordu, hledáš ve svém báglu svíčku. Čím ji zapálíš? Křesadlem, co mám. Před tvým obličejem je tvář. Zmizí. Zhasnou mi svíčku? Ne. Koukám se dál. A... Zkusím jít jakoby tam, kde byla ta tvář, tak tím směrem. Prostě před sebe, dál rovně. Jdeš dál? Pomalu. A vidíš tam pejska, který na tebe kouká takhle. Já obejdu toho pejska a půjdu dál. Když se podíváš tím směrem, pejsek tam není. Jdeš dál, máš pocit, jako kdyby zbloudili hodiny. Máš žízeň, máš hlad. Přestávám bloudit. My se vracíme k vám, co děláte? Ty vidíš, jak se uzavřela ta střecha. Tak úplná tma před náma? Úplná tma. Tak já si poklepu na ramena, poklepu si na břicho, lusknu a světlo s rukou. Vidíte? Vidíš, že se ti nerozsvítily jen ruce, ale i taky ta hruď. Criss vypadá jak svítící maják a vozáří celou tu chodbu. A vy vidíte, jak kdyby místo jetele na těch stěnách byly lidský tváře. Vidíš to taky? Ty tváře? Namířím na jednu tu tvář. Jenom jetel. Viděl jsi to? Zmizelo to a teď tam jetel. Takže počkej. Já jenom doufám, že to nejsou tváře těch, co tady zůstali v tom lese. Aby jsme tam taky nepřidali naše tváře. Potřebujeme se bojový plán. Pojď si tady sednout a jdem to vymyslet, co budeme dělat. Posadím se tam na tu hlínu a jdu dělat oheň. Jak udělám oheň, to nevím. Z čeho uděláš oheň, no? Utrhnu jetel. Utrhneš jetel, přijde tě, kdyby ten jetel byl z ocele. No, tak. A co je na zemi? Na lína. Země lína jenom, ne? Lína, tráva a tak dále. Tak já si tam sednu a zapal tady prostě svíčku. Tak. Hele, jsme tady věteli, který se s náma hraje, nemáme Hordura, nevidíme nic. Vidíte vedle sebe Hordura. Hordure? Ty jsi vedle? Hordur tam sedí a kouká směrem, kdyby byl bez duše úplně. Šáhnu na něj. Jak na něj šáhneš, tak se změní na kost, na kosti, který se rozpadají. Šikeriste! A co, ty jsi nic neviděla? Viděl to jenom. Co jsi viděl? Viděl jsem Hordura, na kterého jsem šáhl a proměnil se na kosti a už tady není. No se to s náma pěkně zahrává. Mega se nám to hraje s hlavou. Hele, co uděláme, jak ho najdeme? Vůbec nevím. Asi prostě budeme muset jít dál, dokud se nějak nepotkáme. No nemůžeme tady zůstat. Tak udělám nějakou značku. Vytáhnu... Chceš sem zapíchnout další svíčku, aby věděl, že jsme tady byli? Vůbec nevím, co udělám. Hordur, vracíme se k tobě. Musím se přemýšlet. Čekaj, já se... Tak se vracíme zpátky ke Crissovi. Crissi, ty cítíš vibrace na svém těle. Cítíš, jak kdyby procházela k tebou síla, kterou si předtím nevnímal, a slyšíš smrkání v lese. Slyším smrkání v lese a probíhá mnou nějaká síla, jakoby... Jsem... Nevím, vole! Hoď si na Arkanu. Deset. Nic nezjišťuješ. Vybere ti celé tělo, ale nechápeš proč. Jsem něco špatného snědl, ty vole. To nebude z jídla. Všichni jsme tady vybrovali. No, teď kdybych měl nějakého boha, abych mu zavolal. No. Hordure. Seš... Co děláš? Seš naprostý tmě a svítí ti svíčka. Se otáčím kolem dokola a zkusím volat na Crisse a Narcelii. Jestli mě někdo odpojí. Jak chceš volat, tak zjišťuješ, že z tvýho vlastně hlasu, nebo z tvý pusy, úst, nevychází žádný zvuk. Podíváš se směrem dopředu a vidíš obrovskou stěnu, která je tvořená z hlav trpaslíků. Jdu se podívat k té stěně. Vidíš, jak jsou ty hlavy živý. Krev jim teče přímo z krku. A dělá jenom... Zkusím použít cantrip, třeba ušetři umírajícího na nějakou hlavu. Zmizí. Před tebou je prostě dál cesta. Jdu dál po cestě. Já bych chtěl, abyste si všichni hodili na survival teďka. Devatenáct. 17 + 3. 6. Crissi, ty seš hrozně vyčerpaný. Už ti přijde, jak kdyby si bloudil týdny. Máš žízeň, máš hlad, seš prostě úplně vyčerpaný. A ty, Narcelio i Hordure, jsi při smyslech. A přijde vám, že to je obrovský celý bludiště. Já se sednu, začnu trcat. Hej, já už nevím, co mám dělat. Mám hlad, mám žízeň. Hraje se to tady se mnou. Nic nevidím. Nějaký jetel, hlavy. Ještě musíš vydržet, protože nesmíš teďka polevit. Jakmile polevíš, tak tady umřeme oba dva. Tak mi dej něco k jídlu. Já taky nic nemám. Já jsem tady takovou dobu bez jídla, bez vody. Vůbec nic nemám. Zjeví se před váma přízrak. A řeknu, já už na to nemám a vystřelím fireball. Zmizí. Vidíš to? Co tady mám dělat? Musíme jít dál. Víš, tak mě zvedni. Mám tě podpírat? Ne, zvedni mě z té země. Já tam sedím. Tak se ho zvednu. Zvedneš Crisse a vidíš, že kdyby se mu podlábaly nohy, jak kdyby zapomínal, jak se chodí. Cítí se strašně vyčerpaný. Potřebuji si lehnout, potřebuji se prostě. Tě nemáš ten spít ještě svůj? Ten už nemám. Sakra. Mám tady dračí krev a mám tady nějakou lahvičku s černým něčím. No tak to se nedávej. No to prostě mě trochu podepře a půjdu ještě chvilku. Chris, já bych chtěl, aby si hodil Constitution save. Sedm. Cítíš, jak ti úplně zrazuje tělo. Jak kdyby si ochrnul a hrozně chceš spát. Tak já padám na zem. A já už fakt nemůžu. Já už ty nohy prostě táhnu. Neujdeš už ani metr? Ani metr. A co máš v plánu jako tady dělat? No, tady nezvednu, já si potřebuju odpočinout, dej mi jenom chvilku. Tak na chvíli se sednem, dobře, ale... Nebo zkus Hordura najít a já tady počkám. A to pak nenajdu tebe a budeme všichni tři na jiných místech. Tak já nevím, ale já prostě potřebuju si odpočinout. Cítíš, jak pomalu usínáš? Mám ještě asi trošku... Vytahuji si spacák. Nestíháš to, usínáš. No tak to je konec. A vidíš jenom, jak Crissovo tělo leží a udělá. Zmizí. Pane bože. Slyšíš jenom, hej. No? Hej. Ze všech stran. Halo? Hej. Nepronásleduj mě. Nic nevidíš. Vůbec nic nevidím. I když jako vidím ve tmě, tak nevidím. Nevidíš jako nic, jako že by tam bylo, jenom slyšíš ten hlas. A kolem mě je jenom furt ten jetel a nějaká cesta jako, jako rovně. Bludiště, různé cesty sem a tam. Tak já ještě počkám. Budeš tam stát na tom místě? OK. My se vrátíme k Hordurovi. Ty vidíš, jak před tebou zmizela ta vlastně zeď plná těch trpasličích hlav. A vidíš před sebou Crisse, který leží a spí. Crissi? Přeběhnu k němu. Criss se nebudí a já bych chtěl, aby si zhodil na medicínu. A jde můj. Sedm. Přijde ti, že je mrtvej. Tak používám cantrip ušetří umírajícího. To je, že ho stabilizuju, aby jako si nemusel házet na saving throws. Stoupneš k němu a... Dotknu se ho. Začnu ho. Slyšíš tlukot kovadleny. A Criss jenom jak kdyby mu cukali koutky. A pak udělá jenom... Dám mu facku. Aby se probral. Bude jsem se lek, že umřel. Probouzím se? Hej, Crissi, co ti je? Začnu se prohrábávat v batohu, jestli nemám něco, čím bych ho mohl probrat. A v tu chvilku slyšíš hlas. Z čeho máš největší strach? Z čeho máš největší strach? Z tohohle. Řekni mi, z čeho máš největší strach? Teď hned. Crissi, co seš ty? S kým mluvím? Slyšíš hlasy ze všech stran, ale nevidíš nic, vidíš tvýho přítele, jak kdyby ho pohlcovala příroda. Jak kdyby si ho předávali ty větve mezi sebou. Z čeho máš největší strach? Z draku. Před tebou se objevuje obrovský drak. Začínám extrémně panikařit. Drak pustí oheň, který přestat ten zpomalený záběr. Oheň vlítá přímo na tebe, co uděláš? Zkusím se zakrýt jako zaštít. Prostě si kleknu na zem a snažím se schovat počtít. To bude, co uděláš? No. Vidíš přítele, kterýho si tam trhá ta příroda. Jak budeš reagovat? Je to... Skočím na něj a přikryju nás štítem. Ale jsem malý. Cítíš žár ohně, cítíš, jak se ti rozpadá maso, cítíš, jak život z tebe vylítává, cítíš ukrutnou bolest. A najednou rozzářená chodba. Nic. A před tebou dopadne takový světýlko, který, když beješ do ruky, tak je to čtyřlístek. Prolížím si to, jestli to je fakt ten čtyřlístek. Je. Tak schovám si ho. Zmizí ti do ruky. Slyšíš? Ještě pár. Ještě jich bude pár. Když si probouzíš se. A já jsem furt v tom jetele, nebo taky v té chodbě? Seš tam s Hordurem. Hordur je vlastně na tobě, jak tě kryl a drží v ruce ten čtyřlístek. Kde jsi ho našel? Já nevím, tady se objevil. Jen tak se objevil čtyřlístek? Ne, nejdřív jsem skoro schořel. Byl tady drak. A co se s ním udělal? Já nevím, já jsem se schoval. Skoro jsem tě tady nechal. Já jsem se bál. Mám strach z draků. Neschoval se, skočil jsi na něj, ne? No jako jo, ale... Přemýšlel jsem, že se na tebe vykašle. Cože? Cože? Ten čtyřlístek tím mizí jakoby ruce a jakoby... Jak kdyby se vsákl do tebe. Kam jsi ho dal? Já nevím, co se tady děje. Prostě jsem to nějak střebal. Já doufám, že to nevadí. Hele, až nám chybí Narcelia. Podíváš se na svoje tělo, nemáš ani jednu známku poškození. I když jsi cítil ukrutnou bolest a nikdy v životě si tak netrpěl, tak přijde ti, že jsi prostě úplně stejný jako předtím. Nechápu, jestli to byla nějaká iluze, nebo co? Ale co jsi viděl? No, hořil jsem prostě v ohni, oba dva jsme hořili. Úplně jsem cítil, jak se mi taví maso, jak hořím prostě, chápeš? Nemám na sobě nic. To i Narcelia je víc spálená. No kde je Narcelia? Ty jsi někde nechal? Já nevím, já jsem vás neviděl. Od té doby, co mě to čaplo, až teď ty se tady nejednou nějak přilez. Přilez? No něco tě sem hodilo, já nevím, já to nechápu. Já začnu hledat Narceliu. Podíváš se na svůj hruď a máš ji poškrábanou jako od toho, jak tě to táhlo. Nejsou to žádný rány, ale přijde si jako zničený, máš zničený špinavý, máš po obličeji hlínu různě a tak. Ty tady něco svázalo, něco mě táhlo? Ty jsi mě táhl? Já jsem tě netáhl, ale ty si říkám, že jsi se najednou prostě tě to sem hodilo. Já se podívám, že tam vidím nějaký stopy, že mě někde něco táhlo. Vidíš tam stopy jakoby, jak kdyby projelo auto prostě, jako ne, že tam jsou dvě stopy toho auta, ale prostě jako pneumatice, je tam prostě jakoby tvar tvýho těla, který byl táhnutý po té trase. Pojď za mnou, Hordur, no, tak se vrátíme, a rozběhnu se tím směrem. Uzavře se ti stěna. OK, fireball. Nic. Bomba. Pš, vidíš, jak se rozlítne, ty neděláš fireball, firebolt, jak se rozlítne po té vlastně po té stěně, ale nic. Zabalívá vás to a odstáváte se v jiný místnosti, my se vracíme k Narcelie. Narcelie, ty jsi furt tam, co budeš dělat? Půjdu dál. Jdeš dál. A ty s něčím svítíš, nebo ne? Mám svíčku. Přijde ti, že ti ta svíčka je spíš na škodu, protože ti jakoby pálí do očí, protože jak máš jako hrozně dobrý zrak, tak jak kdyby tě jakoby rušila prostě. Taky hodně ti ozhrvě. Tobě se mění celý pohled na červeno. Vidíš, jak se celá ta chodba zalejvá krví. A přímo ta krev jede k tobě. Uskočím na stranu. Jak uskočí na stranu? To má třeba 10 metrů ta voda. To je, když se zatápěl Titanic prostě. Skrčí se. Všude je krev, seš v obrovský krvavý místnosti. Pojete-li ani stopa. A sedí tam stvoření. Vycuclí. Vypadá, jak kdyby z něj vypadl celkový život kompletně. Má elfí uši a kouká jiným směrem, než seš ty. Jdu k němu. Co tady děláš? Podívá se na tebe a řekne ti jenom. Cože? Začne jakoby flusat krev. Čeho nejvíc sleduješ? Čeho nejvíc sleduju? Já moc věcí nelituju. Čeho nejvíc lituješ? Rozlítne se po celé místnosti a objeví se za tebou. Čeho nejvíc lituješ? Už úplně mě zamrazí z toho, jak je blízko. Zamyslím se. Vlastně fakt není tolik věcí, které bych litovala, co jsem udělala. Protože mi přišlo, že s tou mám vždycky důvod. Ale nejmenší důvod někoho zabít byla asi ta moje sestra. Tak asi to. Ale je to takový vnitřní rozpor, protože na jednu stranu jsem to hrozně chtěla udělat a na druhou zase, jak jsem mluvila jako s Crissem a Hordurem, tak jsem nad tím začala uvažovat, že to asi nebylo možná oprávněný. Možná to. Vidíš, jak ten něco, co vypadá jako gůl, přijde tvým směrem a udělá. Stojí před tebou tvoje sestra. Anebože, tohle není možný. Takže tohle letuješ? Omlouvám se ti. Omlouváš se mi? Mhm. Proč jsi nás nikdy nehledala? Protože byste nikdy nehledali mě. Proč jsi nikdy nehledala svou matku? Věděla jsi, jak naše říše, pro naší říši je důležitá žena jako taková. Jak jsou pro nás důležité ženy. Proč jsi nás nikdy nehledala? Protože ona nikdy nebrala mě jako důležitou. Vždycky měla tebe a nikoho jiného nepotřebovala. To není pravda. Teď si ani nemohla postřehnout. Bylo nám málo, nemohla si postřehnout, jak koho měla radši. Asi jsem nad tím někdy takhle nepřemýšlela, ale... Myslíš si, že zůstávat u duergarů, který vlastně povraždili hromadu tvých přátel a rodiny, že to je... Byl dobrý důvod? Nebyli to moji přátelé, já jsem je neznala. A jsem proč se zrovna narodila. A proč jsi nás nehledala? Věděla jsi, že máme... Protože mi poskytli všechno, co jsem potřebovala. Ale věděla jsi, že máš u nás... Že máš nás náruč otevřenou. Já jsem tě hledala. Já jsem hledala tvoje dvojče. Cítila jsem tvoji přítomnost, věděla jsem, že tady seš. To jsem, ale já přece nemohla vědět. A proč jsi mě zabila? Protože... jsem cítila hroznou zášť. Zášť? Mhm. Proč? Proč to neřešila jinak? Protože jsem s tebou chtěla vyměnit svůj život. Chtěla jsi vyměnit... Ano. Chtěla jsem... Celý život jsem chtěla být tebou. Takže já jsem celý svůj život, svoje mládí zasvětila tomu, abych tě hledala. Celou dobu jsem hledala tebe. A ty mi to vrátíš tím, že mi podřízneš hrdlo, že mě zabiješ, že mi všechno sebereš, když celý můj život byl jenom o tom, abych tě našla? Celá moje rodina tě hledala. Hele. To se ke mně ale nikdy nedoneslo. Ani ses nepokusila. Ale očividně si věděla, že máš sestru. No, to jsem věděla. A kde je ten amulet, který jsi mi vzala? Ukradli mi ho. A proč jsi mi ho brala? Abych měla něco na památku. Na památku z toho, že jsi mi zničila? Abych měla kousek tebe u sebe, ale... Najednou je mi úplně špatně a chce se mi zvracet. Z toho. Budeš zvracet? Jo. Pozvracíš se, jak se pozvracíš, tak vidíš, jak vlastně ty zvratky mají černou barvu. Polije mě horko. Začnu se strašně potit. Takže tohle letuješ? A nechceš mi něco říct? Říkám, že se omlouvám. To je jediné, co jsem chtěla slyšet. Já nevím, jestli si ti to nikdy třeba napadlo, ale když někdo zemře, tak prostě nezmizí. Jak nezmizí? Jeho duše bloudí světem. Jeho duše bloudí vesmíry. Pořád tady jsme a jediný, co mě drželo při životě, i když jsem podle tebe byla tvoje zlá sestra, tak bylo to, že tě jednou najdu, protože tak prostě jsem tě vnímala, přišla jsi mi důležitá. Ale to už je jedno. Chtěla bych ti jenom říct jednu věc. Jestli máš teda pocit, že život jako drau není pro tebe dost dobrý a že se chceš změnit, a myslíš si, nevím, jestli si myslíš, že duergaři jsou lepší volba a že oni žijou víc čestným životem, tak jsem ti jenom chtěla aspoň říct teda, když už si rozhodla se mi omluvit, že jsi lepší než oni, jsi lepší než ostatní a chci, aby si věděla, že na tom světě to místo určitě mít budeš a rozhodně nenech tvojí minulost, aby tě dohnala, nenech tvoji rodinu, aby tě dohnala. Zaměř se na sebe, žij tak, jak ty sama chceš žít a když vím, že prostě vzpomínky budou těžký a budou tě sledovat, tak chci, aby si prostě žila s čistým štítem a vážila si toho, co máš. Protože jestli se budeš chovat tak, jak se chovala doteď, tak zůstaneš sama. A objevuješ se. Zpátky, jak byla předtím, krev nikde. Najednou cítím takový pocit, co jsem ještě nikdy necítila. Mm-hmm. A začnu brečet. A mi steče slza po tváři. Brečíš hodně nebo jenom jako takhle decentně, jakože ti tečou slzy? Jen takhle decentně mi tečou slzy. Z obou očí. Dobře. Utřu si to. Co budeš dělat dál? Sednu si na chvíli, abych to rozdýchala. Jetel tě vezme a objevíš se u Hordura a Crise. Da! Narcelio! No nazdar! Já už se lekla, že už vás nikdy neuvidím. No to mi povídej, já jsem tady poškrábaný, ten viděl draka. Já jsem tady měl draka, neviděla jsi třeba náhodou draka? Neviděla jsem draka, ale asi... No co ti je? Šílený. Ty jsi brečela? Tohle... Poslouchejte. Tohle není jen tak. Když jsme se měli jít, tak nám přece řekl ten kozák, že to bude zkouška našich osobností a že už třeba nebudeme ani jako furt stejný, že jo, budeme jiný. Já jsem si to je ono, že to teď tohle je naše zkouška. Vidíš, jak další čtyřlístek padá do tvých rukou. Vidíš, jak se rozpráší a zmizí. Viděli se to? To je šílený. Viděl, no, ale zmizel. Nebo taky zmizel. Tebe taky zmizel? Jo, ale nerozprášil se, myslím. A co se stalo? Tak mi nějak vyjel do ruky, jo, nějak vyjel do mě. A co ty? Criss má čtyřlístek. Já jsem se tady nějak probudila. Ty tady bude něco táhlo a to je tak všechno, jako ten prý viděl draka. Já jsem mezi tím porozlídnu, jestli vidím nějakou cestu dál někam. Vidíte úplně jasnou cestu, na který na jejíž konci září světlo. Za celou dobu, co tam jste nikdy neviděli, jste neviděli jasnější cestu než tahle. No tak jdeme, asi tudy. No tak jo. Asi nám nic nezbývá, no. A jdete dál a před váma je obrovský, nádherný čtyřlístek. O můj bože. Tak tohle bude ten můj? Tenhle je mnohem větší než ostatní. Vidíte, jak Criss běží k tomu čtyřlístku. Já bych dával bacha. Počkej. Zastavím se. Já jsem to odrazí tě to. Nic se ti nestane, ale odrazí tě to vlastně na druhou stranu a ty jetele by tě jakoby chytnou. A před vámi se objeví několik chodeb. A ta chodba, kde byl ten čtyřlístek, se zaroste. Jsi ho vyplašil. Tak teďka vyber cestu. Ty si prosím tě utři slzu. Nevím, o čem to mluvíš. Tak pojď, každý máme ceci. A taky pohladím. Pohladil jsi Narceliu? Pohladil jsem Narceliu. Ty cítíš pocit, jako který jsi nikdy nezažila. Máš takovej... Ale tak jako upřímně. Máš takovou tendenci se bránit. I kdyby to byl útok na tebe, ale vlastně tvoje půdy, který jsi doteď měla, jakoby byly potlačený. Trošku ti to vlastně si to docela užívá, že to příjemný. Já se jen tak potvrknu. Dobře, cítím se, že náš tým je pevnější a pevnější. Hele, máme tady 3 chodby, jo? Mhm. Podívám se, jestli jsou nějaký odlišný, nebo jsou všechny úplně identické? Jsou identický. No, hele, jsou 3. My jsme 3. Se chci zase rozdělovat? Jako ten netel se nás ve finále taky vzal, pokud to... Jako asi, já nevím, no. Jako... Já to nechám na vás tohle, hele, ty jsi to tady ty se z toho dotknul, ty jsi tady vytáhl ty chodby, tak ty mi řekni, jak to chceš udělat, frajery, teďka. Dobrý, tak jdeme spolu a jdeme tu pravo. Jdete do té pravý? Jo. Tak jo, vcházíte do té pravý a vidíte, jak se krajina vlastně mění, jak se ty jetele mění do jiné barvy a začínají tak jakoby zářit a jste v ozářené místnosti a... Slyšeli jste to? Crissi, před tebou spadne takový oběšenec. Ježiši. A tak si postupím dozadu. Je mrtvej? Kouká na tebe. Odříznu. Díky. V pohodě, a ještě mu sundám tu oprátku. Díky. Prosím tě, co tady vysíš? Víš, to nebyla moje volba, ale celý život jsem prostě věnoval jenom tomu, abych zjistil, co mi dělá radost a vlastně jsem se věnoval jenom tomu, co mi dělá radost a nikdy jsem se nevěnoval věcem, které byly potřebné a takhle. No a tak bych se chtěl zeptat, co tobě dělá vlastně radost? To musel být krásný život. No, ne? Skončil jsem tak, jak jsem skončil. Čím, že jsi dělal věci, co tě baví? Co ti dělá radost? Co ti dělá největší radost? Mě největší radost dělá... Co nejvíc miluješ? Že cítit se potřebný. Že cítit se potřebný? Tam pro někoho ve finále jsem a že u mě ví, že tam jsem. To nejvíc miluješ? Tento pocit, když ti lidi potřebujou? Ne, že mě potřebují, ale že mě vědí, že jsem součástí něčeho. To je zajímavý. Tak to mi dělá radost. No a co ty tady děláš? Běžnec si vezme ten pro vás. Vyleze nahoru a oběsí se. Hordule a Narcelio, vy máte teďka pocit, jak kdyby byl Criss úplně zbytečný. Máte pocit, jak kdybyste ho vlastně vůbec nepotřebovali. Nemáte pocit, že by měl být součástí vaší družiny a přijde vám, jak kdyby všechno, na co šáhl, posral. Přijde vám hnusnej, přijde vám nechutnej. Přijde vám jako ta nejvíc zbytečná věc, nejvíc zbytečný stvoření. I komár je podle vás sympatičtější, než je on. Nikdy jste v životě neviděli nic tak ubohýho a nechutného, jako je plešatý sápek s palačinkovými teplákama a hnusnou kšeltovkou. Tak co kudy, madam? Tak hele, ty ubohej nahej frajere. A co to do tebe vyjelo? Ty ubohej nahej frajere, vole. Dáme na triko, ty vole. Podívej se na sebe, na koho tu mluvíš. A to jsi na mě sahal před chvílí? To nemyslíš vážně. Ej. No moc na mě nekoukej, nevím, na koho čumíš. Tady, když ti řekneme, ať na to nesáhneš, tak na to necáhneš, ani nás poslechnout nemůžeš. Opravdu měli bychom tě tady nechat a jít pryč. Však jsem tě zachránil před tím obrem. Nebejt tebe, tak tady ani nejsme. Tebe jsem taky zachránil před obrem. Před jakým obrem? Koho ty jsi zachránil, ještě prosím tě? Celou dobu jsi jenom přítěž. Přítěž? Zamysle se na sebou. No právě. Díky. Mohli jsme být tady úplně jinde. Někde. Na hezčím místě. Narcelia, ty máš pocit, jak kdyby ten drak vlastně zničil celou tu vesnici kvůli Crissovi. Si nepamatuješ, co jsi udělal? Nepamatuješ se na Trakenáju? Kde jsem zachránil Hordura? Ne, všechno se zničil. Všechno je to tvoje chyba. I Arendal kvůli tobě odešel. Kvůli mě odešel Arendal, však tam... Protože jsi ho zničil a on s tím nechtěl mít nic společného. Uklidněte se. Ty máš pocit, jak kdyby se ti otevřela nová vzpomínka, když jsi usínal v kempu a oni tři s Arendalem se bavili. A Arendal říkal: hele, první věc, kterou musíme udělat, až se dostaneme z toho zapadákova, je, že opustíme tuhletu plešku. Protože ten důvod, proč my nevyděláváme a hladovíme tady, samozřejmě já něco vždycky vydělám, jo, ale... Protože jsem vůdce skupiny, ale ten důvod, proč tady nic nevyděláváme a nedaří se nám celou dobu, je on. Protože se na ně podívej, když ho kdokoliv vidí, tak prostě nemůžu nás brát vážně. Vidíš teď jakoby ten sen očima jejich, jak oni koukají na tebe, jak ty tam spíš, cucaj si palec. A říká jenom, ta pleš, to je hrozný. Ta kérka, fuj, a proč nenosí triko? No co si o tom myslíte? No, asi máš pravdu, nikdy jsem na tím takhle nepřemýšlel, ale je to s ním fakt špatný. Já si myslím, že hlavně ty seš bez něj mnohem rozumnější a tebe furt jenom kritizuje a mě jenom nadává. To je on jediný, kdo nemá týmovýho ducha a v životě táhne nás dolů. Táhne nás dolů, vždycky nás táhnou dolů. Tohle se ti otevřelo v hlavě. Asi tak promnu oči, podívám se dolů a... Takže mě tady nechcete. A kdo by těch sebou chtěl? Takže to, co jsme si tady prožili, to nic nebylo, to, jak jsme spolu Hordorou tekli. To pro tebe nic neznamenalo. Právě, vždycky, když jsem s tebou furt, musím jenom utíkat. Vzpomínáš si na to, jak ti mamka, no to řástínová vzpomínka, jak řekla: byl jsi nechtěný a podle toho se chováš. Já možná tady... Kdo by tě miloval? Kdo by tě miloval? Kdo by tě bral za syna? Fakt. Podívej se na sebe. No dobře, tak já začnu tak servovat v batohu. Jsi tam rád s provazem. No, takže mě tady nechcete? Ne. Dobře. Uvážu sem oprátku. nás takhle na krk. A házím to pryč. Hodil jsi to do toho, ale nikam jsi to neovládal. To jenom hodil. Ani ten prd vlastně prostě nechce. Tak si to nechám na krku a odcházím pryč. Jdu zpátky. Odcházíš. Já bych chtěl, abyste si vy dva hodili Wisdom Save. Patnáct. 19. Probouzíte se a vidíte Crise, který má obvázaný vlastně krk. Crise, co to děláš? Co děláš, proboha? Já odcházím furt, vůbec jim nevěnuju pozornost. Já jdu za ním. Doběhni ho. Vidíte, jak odchází? Vidíte, jak odchází. Crise, počkej, ztratíš se tady. Nemůžeme se rozdělovat. Já se otočím, vytáhnu křídla, rozzáří se mi celé tělo a svým hlasem použiju ještě ten cantrip. Mm-hmm. A jděte ode mě! A odpálím firebally předně. Vidíte, jak tam začíná jakoby hořet stěna, jak to tam začíná se celý měnit v oheň. A vidíte, jak Crisovi zářej nenávistně červeně oči, ohnivě. A nikdy v životě jste neviděli takovou zlost a tolik slz, kolik má na obličeji. Já se začnu schovat za štít. Jseš normální? A jenom nevěří se na něj, koukám. Odlítám pryč. Nemůžeš lítat daleko, co děláš? Odletěl si třeba 10 metrů. Když si přestaň dělat kraviny. Však jste řekli, že mě nepotřebujete. To nikdo neřekl. Jsem přítěž. Ještě budete lhát? Budete tady mluvíš? A jak jste mluvili? Slyšel jsi asi nějaký hlasy, prosím tě. Kdy jsme to řekli? Vůbec uvědom si, kde jsme. Vůbec nemluv. Jak vůbec nemám mluvit? Prober se. Dobře, co jste probírali s Arendalem, když jsem spal? Já jsem s Arendalem nemluvil. Jo, aha. Já jsem usnul. Nemluvil jsem s Arendalem. A co si myslíš, jako že jsme řešili? Jsem přítěz. Jsem to zavinil já, toho draka. O tom jsem vůbec nemluvil. Budeš se smát? Ty si myslíš, že to je k smíchu? Ne, Arendale, jsi poblázený. Ty si myslíš, že to je k smíchu a namířím na něj ruce. Ty se mi budeš smát do ksichtu? Ej, Crise, uklidni se. Ty tohle vůbec nemluv. Tohle je zkouška a nevím, na koho ukazuješ. Jaká zkouška? Vy mě tady pomluváte, když spím, vy mě odháníte. Musíš být silnější. Musíš se nad tím zamyslet. Podívej se, kde jsme. Najdi hlubší význam v tom, co se děje kolem. Neříkali jste o mě nic. Ne, musíš nám věřit. Daj, celou dobu na tebe koukáme. Dáš mi na to tvoje trpasličí slovo. Ano, dám. Podáš mi na to tvoji trpasličí ruku. Dáváte si ruce přes tu ohnivou stěnu. Ty lístek. Chytneš ho do ruky. Zmizí. Vidíš? Možná jste měli pravdu. Ale to, co se mi zdálo, bylo strašně real. Tak a jakoby ten drak, který mě zapálil, taky docela vypadal real. Mm-hmm. Ale prostě musíme to tady zvládnout a věřit si teďka. Chápeš? Musíme být silní. Jako jeden tým. Jo, přesně tak. Objevujete se zpátky na tom místě a vidíte jedna z těch chodeb, tam ty tři. Co zaroste? Teď tam jsou dvě. Tak dám další, ne? Prostřední? Tak. No tak jo, můžem. Jdete do prostřední. A vidíte před váma velkýho válečníka. Nemá na sobě triko, jen žilnatej, velká korba zizvená celou dobu. Nechte to na mě, já taky nemám triko. Chtěl bych, abyste si všichni hodili 20 stěnkou. 16? 13? 14? OK. Zmizí. Jako ten? Vy si povídejte na hlas, aby to nešlo slyšet. Nechápu, kde to jsme, sakra. Co se to teďka děje, pane bože. Já jsem bezmataná. Ale zatím jsme dostali furt jenom 4 lístky. Proč máme, už jsme viděli 4 lístky ani jednu šišku? No teďka musíme ještě, tyjo, co to máme ještě dostat, nějaký. No šišku a vodu zářivu. Šišku a vodu. Tak jo. Tak, vidíte, jak válečník pomalu mizí, jakoby odchází skrz ty jetele. Ježiš, co to bylo? To bylo divný. A se nás nezautočí. Vlastně se na mě podíval a uvědomil si, že nemá šanci proti mě. A jdem teda dál, nebo jdem za nimi, nebo co budeme dělat? No jdeme dál tou chodbou. No, okay. Pokračuje ta chodba? Jo. Objevujete se zpátky. To bylo nějaký zvláštní tohle. To mi přišlo moc jednoduchý. No, chodba se zavřela teda. No, tak jdem do té poslední, no. Jdem do té poslední? Jdeme. Mám jít první, nebo? Jak chceš? Tak já jdu první. Tak já se opatrně rozlížím se. Mhm. A jdu první. Jdeš první. Vcházíte do obrovský knihovny. Je to knihovna, která stojí na takových jakoby lesnatých polečkách. Je velká a připadá vám, že tam jsou veškeré informace, které můžete najít na světě. No a co teď? No co musíme ještě hledat? 4 lístek máme všichni. Křišťálovou šišku a zářivou vodu. Zářivou vodu, jo? A když tam jsou všechny informace, není tam něco o zářivých šiškách? Já nevím, jak to tady najít, když... Vylítne jedna z knih. Začne pleskat těma stránkama k vám. A... podám vám pár otázek. Ajaj. Pár hádanek. A sakra. No, a potom... si myslím, že není na to čekat. Můžu začít? A potom co? A potom dostanete odměnu. Jako odměnu? To ti nebudu říkat. Až uhádneš otázky. První otázka. Začneme lehce. Hádanka. Přešel jsem řeku bez toho, aniž bych se hnul. Kdo jsem? Já začnu procházet tu místnosti a přemýšlet. Kolik máme pokusů, knížko? Dokud to neuhádnete. Jsi list. Přiblížím se k Narceli a bodný dozad. Co to děláš? Hoď si na damage. The fuck? A hoďte si na iniciativu. Ty cítíš v obrovský píchnutí a pálení v boku. A jak se jim bodlo, tak bych chtěl ještě odkopnout. Vidíš Kryse s obrovskou agresí v obličeji. Tak agresivně funí, jak tě odkopne a ještě máš svoje kolo. Co uděláš? Rozlídnu se, odhrnu ty knihy, které tam jsou a sežehující paprsek do Narcely. OK, hoď si... Všechny 3. Hoď si každý zvlášť, jak jsme. Minule jsme to dělali špatně. OK. První 11, to se trefuje? Ne. Do prdele. 8. 12. Ne. Ani jeden. Ani jeden. Tak já jak zmatkuju, že nevím po kom dřív, tak to takhle začnu střílet s rukou. A já tam dělám z Crissovy ruky vystřelí obrovský paprsky ohně. Narcelia, i když má vlastně díku v boku a krvácí, tak uhne. A udělá parakotol. Vidíš Crisse, který má agresi a smrde v očích. Tak Narcelia, co budeš dělat, je tvůj tah. Chci ho složit na zem, skočím po něm. Skočíš po něm? Jo. Grappling. Co? Grappling. Tady bych, já teďka nevím, jak to... Hoď si strength saving throw. On to možná funguje trošku jinak, ale tady budu improvizovat. 7. Narcelia po tobě skáče nějakým způsobem, který ho chceš chytit? Skočím na něj salto. A zasednu ho. Jo, uděláš takovej ten wrestlerský pohyb, jo. Narcelia udělá salto. A nohama tě chytne za krk. Mrdne s tebou na zem. Ty vidíš, jak vlastně Crissova plešatá hlava s čepicí se objevuje jakoby pod nohama Narcelia. Narcelia jakoby škrtí nohama. Jo, a... Co se tak raději? Ještě, jo. Jako bonusovou akci můžu? No a co? Mu svázat strunou ruce. To by byla akce už. Jo? To by byla akce. Tak. Tak Hordure, teď je tvůj tah. Takže ty... ležíš na něm a škrtíš ho. Já použiju na Crise rozkaz. OK. Stůj! Stůj. Aby se nepohnul. Mhm. Co on má přehodit? Wisdom? Ne, on vlastně má přehodit to číslo, hoď si. Záchranný hod na moudrost. Moudrost Wisdom. 9. 9. Nepřehodil. Z Hordurovy ruky vylítá takovej průvan, průhledný energie, který vlítne do tvýho nosu a do tvých uší. Jemu se začaruje, vlastně zabarví oči do zelená a máš pocit, že se nemůžeš hejbat. Máš pocit, že nemůžeš nic dělat. V tu chvilku prostě se nehejbeš. OK. Další kolo. Raglo to je? Jedno kolo. Jedno kolo. OK. Takže ty teďka to svoje kolo, nic neděláš. V tu chvilku se zeptá kniha. Už víte odpověď? Knihu jsi nevšimla, tak teďka zrovna jsem se moc nesoustředil. Přešel jsem řeku bez toho, aniž bych se hnul. Kdo jsem? Tak co? Další kolo. Narcelia, co budeš dělat? Máš tam teda toho Crisse pod těma nohama. Nebudu svážet ty ruce. Svážeš mu ruce? Akce? Mhm. OK, hoď si na survival. Máš strunu? Mhm. Fakt to. 7. 7. S výhodou. Mhm. Je nehybnej. Tak 16. 16. Cítíš, jak se ti... nemůžeš se hýbat, ale cítíš, jak ti struna se zařezává do zápěstí. Cítíš obrovskou bolest v rukách, ale nemůžeš se hýbat. Můžeš mluvit, ale nemůžeš se hýbat. Tak, Hordur, co ty? Já nevím. Kus pohodnou tu hádanku. Já přemýšlím na to hádanku. K tobě knížka. Jsi kláda. Ne. Politná jedna stránka. Zkus to znovu. Další kolo. Crissy, ty se probouzíš z paralýzy a máš svázaný ty ruce. Co uděláš? Narcelia, na tobě. Kdyby si chtěl se teďka dostat z ní, vlastně ona už na tobě není. Není na tobě, protože ti svázala, takže ty stojíš jakoby vedle něj, nebo nějak jsi vedle něj a jsi svázaný. Ale mám takhle zmotaný ruce, jo? Má je zadu nebo vepředu? Ty jsi ho chytla... Zezadu, já jsem na něj to dosedla, že jo? Okay. On byl na... Dobře, dobře, máš je zezadu, no. OK, používám zárodné kouzlo, to znamená, že se nemusím hýbat, nemusím ani verbálně, můžu kouzlit. A... to jsme tady ještě neměli. A... Udělám... Změň svůj tvar. A použiju, že mi narostou přírodní zbraně, to znamená, že mám na sobě drápy, mám tesáky a mám ostny ze zad a z rukou. OK, tohle kouzlo vůbec nevím, jak funguje, ale nechám ti to klidně. Popiš si to. Jo, takže se proměním. Vypadám jak takový nějaký stromovous, se dá říct. Mám ostny prostě po rukách, mám takový dřevěný čepele, se dá říct, ostny, s tím, že doufám, že jsem přetrhl tím tu strunu. Za tím účelem jsi to udělal. Já si myslím, že jo. Vidíte, jak struna praskne a jak se zvedá Criss a... OK, to bylo moje kolo. A je hrozně nasranej. Vidíte, jak prská, kdyby měl tu slintavku. Šteklinu. Tak, Narcelio. Vítr. Zkouším. Bude tvoje bonus akce, můžeš odpovědět. Cože? Vítr? Když to bude jako bonus akce, vítr. Ne. Akci uděláš co? Stránka. Já nechci útočit na Crisse. Co bych to nějak specifikovat? Má nějak... Rychle, má zvýšenou obranu? Já nevím, to on ti řekne. To já ní nemusím říkat. Jdu dát dělo, já dát prostě do obličeje. Okay, jako, hoď si na trefu. Prostě. Přes sílu. Nic, 0. Mávne pěstí na tebe. Tvé ruka se zastaví vlastně na jeho obličej, ani se mu to neudělá. Vidíš, jak kdyby vypadal, kdyby ti chtěl fakt 100% zabít. Nevidíš přítele. Hordude, co ty? Já můžu použít znovu ten rozkaz? To je cantrip nebo? Ne. Tak to záleží podle těch kouzel, co máš, ale můžeš. Tak použiju rozkaz znova stůj. Hoď si znova na moudrost. Na Kryse. To prdele 5. Stojí. Tak co, už víš odpověď? Přešel jsem řeku bez toho, aniž bych sehnul. Kdo jsem? Asi... Jsi předmět? Děkuju. Nějaký předmět? My nehrajeme tady aktivity. Já nevím, jak... Přešel jsem řeku bez toho, aniž bych sehnul. Kdo jsem? Vítr. Kdo jsem řekla? Ta knížka přiletí. Pleskne ti do obleče. Ty teďka jedno kolo stojíš. Narcelio, co budeš dělat? Je to... prout? Ne. Taky tě pleskne. To byla bonus akce, budeš něco dělat? Ne. Ne? Ne. Hordure, co ty budeš dělat? Vidíš Kryse, jak úplně křičí přes ten svůj rozkaz, přes ten tvůj rozkaz a je hrozně nasranej. Já vytáhnu z batu svoji deku a zkusím mu do toho zamotat hlavu, aby neviděl. Ale tak, a tak jako chytnu ho, ale zároveň tak, abych ho úplně nedusil. Co budu snažit, ale tak ho jako spíš ho tak s tou dekou přechytnu, víš, jako a budu ho držet. Tak... OK, hoď si na sílu asi, no. Jakože ho, jak peřinou, kdybys někoho chytnul prostě pod peřinu, víš co. Je ta ogrská deka. Že jo, těch zlobů, no, no, to vzala. No, OK, hoď si na sílu. Vyřezali, jo, na sílu. S výhodou. On je paralizovaný, teďka, no paralizovaný, nemůže se hýbat, že jo. Tak s výhodou 7. Hordur běží proti tobě a chce tě chytit, ale jak je malej, tak na tebe jakoby nedošáhne. Přes ty ostny, co máš, tak se mu ta deka proděraví. A Hordur jenom kouká, jak kdyby jeho plán úplně zmizel prostě, nefunguje. Otočím se na knížku a řeknu, je to most? Ano. Probouzíš se. Já nasranej se na něj podívám. Ne, probouzíš se v klidu a to prdele. Očarování mluvilo, zmizelo. Ne, teď jsem to měl úplně. Dobrá práce. Cítím se jak frajer. Já si to pamatuju, co se stalo? Jo. Rád bych vysvětlil, co se stalo, ale absolutně nechápu. Já si myslím, že asi všichni tak nějak tušíme, co se stalo. Ale nic jsem tady neudělal schválně, něco mě posedlo nějaká věc. Já ti to věřím, agresivita. A můžeš mi vysvětlit, ty si vybereš nějaký kouzlo, který je takhle... proměníš nějakou příšeru, ale nikdy předtím jsi to nepoužil? Ne, nikoho, když jsi to potřeboval proti někomu jinému? To mi udělá jenom přírodní zbraně ve finále a já pak můžu jakože sekat, bodat, ale nic jako cool to úplně není. Ale vypadalo to docela cool. Jo, jo, to jo. Teda to je křídla, vypadá to cool, ale je to pek hovno. Ne, to bude dobrý, dobrý, dobrý. No a co jste teda řekli? Most, byl to most. Šikovní jste. Přišel jsem na to já. Jsem totiž moudrý trpaslík. Já jsem si říkal. Dámo a pánové, já nemám celý den čas. Mohli bychom pokračovat? Jdeme na to. Počkej, to bylo první? To byla první. To nekončí? Ne. Nevím, proč jste se prali, to si máte nechat na jinou chodbu. Ale kdybych potom, to mě znova jakože skočilo, tak mě třeba svažte nebo něco takového. Já nemám čím. To jsme se snažili. Já mám tady na sobě, ten pro vás furt ještě když tak. Tak mi hodej. Já umím vázat dobrý úzel. Sudne vám si tu obrátku, dávám ho. Jsme ho mohli jenom uškrtit. Držím si, vezmu do ruky tu obrátku a mám ji připravenou v ruce. A když koukáš, tak vidíš, že má hrozně cool čepici. A máš fakt cool čepici, a tak mě napadlo, co kdybychom tě preventivně už svázali teď? Ne. Haranka. Tady mám flashbacky trošku. No já taky. Criss totiž v minulý kampani se stal vlkodlakem. Nebo Criss, ne Criss. Jirková postava. A oni ho svázali. Hm? No, takže další hádanka, jestli mě teďka teda budete poslouchat. Plesne takhle ta knížka. Některý z nás miluješ, některý nenávidíš. A i když se ztratíme, zůstáváme navždy s tebou. Vzpomínky. No výborně, aspoň někdo je chytrý. Pěkně, pěkně. Já jsem to nestihl ani povnímat. Všechny ty knihy tam začnou tleskat. Obrovský aplaus. Taky to tleskám. Dobře, tak teda další. Jsem předán z rodičů na dítě a rozdělen mezi sourozenci. Jsem předán z rodičů na dítě a rozdělen mezi sourozenci. Geny. Ne. To prdele. No rychle, nemám celý den. Já nevím. Rozdělen. Jsem předán z rodičů na dítě a rozdělen mezi sourozenci. Hmm. Zkušenosti. Ne, ne, ne. Lesne tě. Dědictví. Ne, ne, ne. Z rodiče na dítě. O sakra, tak ale, to není tak těžký. Nemoc. To nevím, z jaký rodiny pocházíš, ale ne. Sednu si tam a začnu přemýšlet. Horlivě. Tak co, máte něco na jazyku, nebo chcete nápovědu? Tři nápovědy a smrt jednoho z vás. Prosím. Tak jednu nápovědu dáme. Ne. Kolik bude ještě otázek? To vám neřeknu. Jsem předán z rodičů na dítě a rozdělen mezi sourozenci. Já si připadám úplně hloupej. To určitě není nic složitýho. Vlastnosti. Ne, ne, ne. Plesne tě. Tu prdele. Tak co? Jdem tu nápovědu? Já bych dal nápovědu. Nápověda. A na koho z vás? Mně určitě ne. Kdo z vás bude trpět za přítele, který potřebuje nápovědu? Jo, tak já to budu. Co? Co jsme se... Tři nápovědy a jeden umře. Budu trpět, já jsem vás tady málem povodal, jdem na to. Dobře, takže jeden umře, až budou ty tři nápovědy. Přesně tak. Ale kdo bude trpět? Kdo bude ten, kdo umře, když budou tři nápovědy? Pošli to do mě. To se musíte rozhodnout teď. Já tam jdu, já jsem tě bodoval. Já tě když tak vylečím. Přesně tak. Také to nefunguje. Zemře, na místě. Ale my nebudeme potřebovat tři nápovědy, to bude v pohodě. Tak dobře. Zatím se ještě neprokázal. Tady budem tak dlouho, dokud to neuhodnem. Přijde knížka k tobě, vletí ti do rukou a řekne, čti mě. Čtuji. Vidíte Kryse, jak jenom demonickým jazykem dělá. A ty vidíš, jak jenom ti odlupuje maso z těla. Flashback. A křičíš, strašně křičíš. To prdele. Vidíte, jak jeho tvář se ztrácí a vidíte vlastně, jak kůže mu úplně mizí, jak kdyby z něj úplně slezla. To jsem nečekal, že jdu do tohohle. A teď ta nápověda. Musíš to vydržet. Jeden z vás to má. Jsem předán z rodičů na dítě a rozdělen mezi sourozenci. Ajc. Ne! Dobrý. A jestli jo, tak na mě už nežahejte. Jeden z nás to má. Co máte po rodičích? Co máte po rodičích? Nevím, já neznám své rodiče. Oči, vlasy, bracho. Já jsem měl kladivo, už nemám. Jsem předán z rodičů na dítě a rozdělen mezi sourozenci. Jeden z nás to má. Pouze jeden z nás to má, jo? Jeden z vás to má. Já mám taky sourozence, ale... Jako to mi asi nepomůže. Máš sourozence? I když nemáte sourozence, tak se to podědí. O sourozencích to není. A dál? Oblečení. To většinou podědí vaše děti. Oblečení. Sakra děvenko, ty žiješ, ty jsi měla hrozně těžký dětství, jestli díky to oblečení. Ne. A říkám, jeden z vás to má, to pak jste všichni nahý, kromě jednoho z vás. Rychle, nemám celý čas, nebo oškubu vašeho přítele ještě. Přiletí k němu a vidíš, jak ti upadnou uši. Kámo, já nevím, ale... Jeden z nás to má. Co máte po rodičích? Já nic. Já absolutně taky nic. Další nápověda? Plášť? Ne, sakra, měla jsem vymyslet jiné pravidla. Schopnosti? Kdybych totiž to brala podle špatných odpovědí, tak už jste mrtví. Schopnosti taky ne. Moc? Moc taky ne. Padají ti zuby. Magie, něco takového. Se předá z rodičů na dítě a jeden z vás to má. Rozdělím se mezi sourozenci. Tvoje děti to taky budou mít. A taky to pak rozdělej mezi sourozenci. Ne všichni, někteří jo. Až po narození? Nebo? Většinou je to pevně daný. Co? Chcete další nápovědu? Ne. Jestli jsme za dementy teďka. Chcete další nápovědu? Ne, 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 ne. Další nápověda musí být taky na něj? Ano. Hele, tohle je pro mě poslední otázka stejně. Jsi si tím jistý? No jako pokud ne, tak tady budeme dlouho. Chcete další nápovědu? Ne. Jakže to bylo? Jsem předán z rodičů na dítě a rozdělen mezi sourozenci. Z rodičů na dítě a rozdělen mezi Tam mám poslední 3 pokusy, pak už nápověda. Jinak tady budem celý den. A já a moje knihovna máme hodně práce. Kamo? Jsem předán z rodičů na dítě a rozdělen mezi sourozenci. Já jsem říkal, no. Ty jsi říkala peníze, že? Nebo dědictví si říká. Zkušenosti jsme taky říkali. Hordure. Znalost? Ne. Hordure, hoď si na inteligenci. Vlastnictví? To taky. Hm. 16. Víš, že to máš ty. Tak co? Nějaký nápady? Napadá tě něco, Hordure? Poslední odpověď a pak další nápověda. Říkal jsi 2, já jsem řekla 1. Taky jsem mu dovolil hod. OK, tak teda 2 poslední. Jsem předán z rodičů na dítě a rozdělen mezi sourozenci. Když budeš mít dítě, taky to dostane. Jak taky to dostane? A jeho dítě taky to dostane. Příjmení. Můžeš ho vyslovit? Everfinder. Přesně tak. Kráva. Ty si kamerý střímení, že jo? No tak to je půl. Tady koukám na ten inventář, kámo, projíždím věci, co mám. Kámo. Ty krás. No a poslední. Tu prdele. Tato je trošku delší. No to je bomba. Nesutí hu jisker, ale... Ještě. Růžový jisker. Nesu tíhu jisker, ale nikdy nesplanu. Cítím rány čepelí a kladiv, ale nebojuji zpět. Ze stejné rodiny jako meče a sechery pokázím. Jsem to řekl, jak nebyl. Ze stejné rodiny jako meče a sekery pocházím, ale nemám jejich ostří. Ocelové paže jsou ukovány na mé hlavě. Kovadlina. Přesně tak! Vidíte, jak jste chytrý! Já jsem to nesměl. Cítíš, jak se ti srovnává tělo. Tvoje maso i zuby. Lítej zpátky do ksichtu. A vylítne jeden 4lístek a druhý 4lístek. Jeden vlítne Crissovi a ten další, nevím, chyťte si, kdo chcete. Já jsem mohla víc. Ty bylo 2-2, ne? No, máš pravdu. Criss nic nemohl, klasicky. Objevujete se v té místnosti a vidíte, že zarůstá i poslední chodba. A ta chodba, která byla zarostla a kde je ten největší 4lístek, se otvírá. Co budete dělat? Já už tam nejdu. Já si myslím, že ho teďka můžeme vzít, já ho zkusím vzít. Tak jo. Běžela pomalu, ať se nevyděsí zase. Jo, zkusím vzít. Jdete společně? Nebo jenom jeden? Jdeme společně, jak tým. Už jsme rodina. Jdete společně jak Power Rangers, přicházíte a cítíte, jak ty 4lístky, které se vlastně vsákly do vás, vylítávají z vašeho těla. Rozzáří se celá místnost a do vzduchu, vteřinku, ten 4lístek vylítne a změní se na takový amulet. Ty 4lístky se složej a složej dohromady takový amulet, který přilítne dolů. A čeká na to, kdo si ho vezme. Tak to se jdeme losnout. Dáme lodi? Lodě? Abych se hodil kostkou. OK. Tak jdeme na to. Jaký lodě? Tak dohodí nejvíc. 19. 15. 5. No jako lodě, ne? Tak já k němu pomalu přistoupím. Takhle k němu dám ruce. Cítíš, jak tě mrazí, jak je ledovej. Zatnu zuby a použiju svoji vnitřní sílu, abych se oteplil, a nasadím si ho na krk. Dáš si ho na sebe. Cítíš, jak kdyby si zmrznul. A chytej. Víc se mi to snad povede. Je to správnej? Chytej! Nice, to bylo dobrý. A máš talisman, který jde vidět na tvý hrudi, protože nemáš triko. Vy se objevujete zpátky na tom poli, kde jsme začali. A po velkým Je telovitým poli. Není ani stopa. A co tam je kolem? Je tam konec první epizody. Takže... moc hustý. Dámy a pánové, zbývají ještě další zkoušky a pokud chcete vidět, jak to dopadne a nechcete čekat další týden, tak si zaplaťte naše Hero Hero. To Hero Hero, vlastně ty peníze z toho Hero Hero potom používáme na nakoupení techniky a tak dále. Koupili jsme stůl, koupili jsme tady kameru, moc vám děkujeme. A právě na Hero Hero to máte bez rozdělení, bez reklam, s předstihem a je tam hromada dalšího obsahu. Takže pro ty, kteří jsou na Hero, vidíme se za chvíli a pro ty, kteří jsou na YouTube nebo na Spotify, vidíme se až další týden. Mějte se, čau. Čau, čau. A bacha na 4 lístky. Jak vidíš Arendala, Hordure, tak se zastavíš. To seš ty, Onito? Slíbil jsi mi, že přijdeš a kvůli tomu, že jsem na tebe čekala, tak čekám navždy. Hele, mám tady 3 tyhle pochutiny. Chceme to risknout? Ne. Tak já to risknu a vy mě budete kontrolovat. Já víte, jak hecnu. Když si tati psali smeti, nikdy si nám nenapsal zpět. Dej si tati, odepiš nám, prosím. Někdo ho opustil, to dítě.